Zdravím všechny příznivce mého grilovacího kanálu, jsem tady zpátky s dalším dílem, jak udělat nějakou grilovanou dobrotu. Dneska si uděláme hovězí játra s karamelizovanou cibulkou. Zase to bude úplně jednoduchý, tak jdeme na to. Jak vidíte, máme tady krásný kousek hovězích jater, k tomu tady mám kousek slaninky, protože jsem v lednici nenašel sádlo, zřejmě došlo, takže na té slanince si uděláme tu cibulku. No a začneme samozřejmě tou cibulkou, protože to bude určitě trvat díl než ty játra. Takže ten špek si pěkně nakrájíme, aby se nám pěkně rozpustil, takže na nějaký menší proužky, ať se nám to hezky pěkně rychle vyškvaří. Tak to by mohlo stačit. No a dáme si to do pánvičky. Samozřejmě ideální nějaká takováhle kovaná pánev nebo litinová. Litinovou mám taky, tak kovaná má samozřejmě tu výhodu, že není tak těžká, je o něco lehčí a nenahřívá se tak dlouho. Zase potom na druhou stranu nedrží to teplo tak dlouho jako ta litinová, takže je potřeba si vyzkoušet, komu co vyhovuje. Samozřejmě ideální je mít oboje. Samozřejmě potom, když tu pánev sundáváte z toho grilu, tak je hodně rozpálená, takže doporučuju koupit si nějaký takovýhle korkový špalek. Protože pak byste mohli dopadnout jako já takhle, když jsem to dal prostě na prkínko, nějak mi to nedošlo a prkínko jsem takhle pěkně hnusně spálil. Tak máme to v pánvi a jdeme s tím do grilu. Si pěkně roztopíme všechny hořáky. Slaninku tam takhle pěkně rozložíme, ať se nám pěkně vyškvaří, ať na to můžeme udělat tu cibulku. No a zatím se nám škvaří špekem, si připravíme cibuli. Vidíte, mám tady oloupanou cibuli, takže normálně ji klasicky jenom nakrájíme. Na dlouhý vlákna. Tak cibulku máme nakrájenou a jdeme se podívat, jak to vypadá s tím špekem v té pánvi, jestli už se pěkně vyškvařil. Už začíná pouštět, ale zatím je to ještě málo. Tak ještě chvilku. No a protože to není, tak si zatím cibulku přendáme do misky a připravíme si ty játra. Mám tady takhle krásný, pěkný hovězí játro. Vidíte, ani v něm v podstatě skoro nic není. Tady jsou teda nějaký hnusy, ale vykrajovat je nebudem, protože bychom to úplně rozkuchali, takže uděláme to tak, jak to je pěkně. Pěkně si ho osušíme, protože nějaký trošku ještě od krve. No a pěkně si ho naporcujeme. Teď nám to tady už někdo předřezal, možná nám něco vyřezával, tak to tady řízneme. No a nařežeme si z toho zhruba tak centimetr silný plátky. Máme nařezáno, teď si to lehce opepříme a potřeme trošku olejem, aby se nám to nalepilo k tomu roštu. Stačí jenom vždycky takhle kápnout a pak to rozetřít pěkně a bude to úplně v pohodě. No a to samý uděláme i z druhé strany.
Slyším, že špek už nám na pánvi prská, tak tam jdem dát tu cibuli. Krásně se nám to udělalo, rozpustilo, máme tam pěkně sádlíčko. To si můžeme vyndat a hned to můžeme sníst, to bude jako předkrm, to bude skvělý. No a dáme si dělat cibulku. Už bude cibulka skoro hotová, tak tam dáme ty játra, aby jsme to měli oboje najednou zhruba tak na stejno hotový. No a zatím s tím ten špek tu bude žrádlo. Koukněte, jak se to hezky vypeklo. Hned mám hezký večer. Nezbylo. Tak cibulka by mohla být skoro hotová, tak se na ní jdem podívat. Jo, už se to krásně dělá. Takže teď si tam přisypeme tak lžíci třtinového cukru a nalijeme tam zhruba tak lžíci a půl vinného bílého octa. No a necháme to pěkně skaramelizovat. No a cibulka je skoro hotová, tak tam jdem vrhnout to játro. Tak, grill máme rozpálený, rozvočištěný, takže játra tam dáme tak na 2 minutky z každé strany, musí bohatě stačit. Ať z toho není sušenka. No, mám tady 2 bagety, které jsem si čerstvě dopek. Pěkně si je nakrájíme a budeme na nich servírovat ty játra. No a pěkně si ještě dáme opít do grilu na placato, ať jsou hezky křupavý ze všech stran. Promícháme cibulku. Krásně se nám udělala. No a podíváme se, co to játro. Jo, úplně v klidu už otáčíme. Necháme dojít z druhé strany. No a můžeme sundovat. Samozřejmě záleží na každém, jak to má rád. Já to mám rád, když je to takový trošku spíš krvavější, než aby to bylo udělaný moc. Takže je potřeba si to udělat podle toho, jak to máte rádi. Tak vypadá to, že to ještě málo, tak ještě chviličku. Ještě to tam z té krve z toho teče ještě dost, tak ještě maličkou chvilku. No, teď sundáme první vzorky a podíváme se na to a uvidíme, jak to bude vypadat. Tady si vezmeme takový kousek bagetek k tomu. Vrátíme se pro pánev.
Já teda trošku posolíme. No a jdem se podívat. Jo, tak úplně přesně, to je super, tak jak to má být. Máme trošku cibulky. No a takhle fantasticky to vypadá. No a jdem to ochutnat. Zase jako obvykle, naprosto perfektní záležitost. Samozřejmě ty hovězí játra jsou oproti vepřovým taky trošku suší, je tam asi méně tuku, ale chutná to naprosto famózně. Tak to je dneska všechno, viděli jste nic složitýho, vyzkoušejte, mějte se a příště zase ahoj.